Tento záběr fotografický je velmi zajímavý, protože nám ukazuje situaci, která naprosto zanikla. Budova vpravo jsou jezdecká kasárna a za touto zdí bylo příslušenství k těm kasárnám, které se průběžně proměňovalo. Například v 50. letech tady byla veterinární nemocnice pro skot, koně, prasata a podobně. Celá tato část zanikla potom s úpravou, která souvisela se stavbou zimního stadionu, takže tento pohled je naprosto jako změněný. Teprve až za tou zdí v této partii je ulice Komenského. Další zajímavostí je, že nám to ukazuje zadní zástavbu. Město Hradec Králové jako středověké město bylo opevněno a v té zadní části zástavba původně nebyla. Byla zde vysoká hlavní hradba, pak tam byla parkánová hradba a spodní městská hradba a mezi nimi byl samozřejmě volný prostor. Když byl Hradec Králové obkroužen barokní pevností, tak toto přestalo mít opevňovací funkci a začalo se to transformovat na jednotlivé zahrady. A my ten stav těch jednotlivých zahrad tady máme zachycen, proto je tam spoustu zeleně, jsou tam různé pergoly. A současně, jak město bylo obkrouženo pevností, tak se nemohlo rozšířovat do předměstí, protože nejbližší zástavba byla až za dnešním okruhem a ten okruh vlastně tvořil hráz kotlin, které se zaplavovaly při vojenském nebezpečí. Takže v té zadní části vznikala zástavba domů v druhém pořadí, byla velmi, velmi jako hustá a v mnohých případech se nám do současnosti nezachovala a zanikla. Takže v tomto směru ten pohled je velmi zajímavý, protože ukazuje něco, co již zaniklo.